Kladno se po přesvědčivém výkonu ujímá vedení 3-0 na zápasy. Pane Vejvodo, to utkání jste rozehráli velmi, velmi dobře. Musel jste hráče uklidňovat, aby nebláznili? Tak tam byly tendence, pochopitelně už ve druhé třetině, že se to chtělo hrát jako do prázdné brány, tak jsme říkali, že to hrajeme profesionálně a tak, jak se to má hrát. Jaromír Jágr odehrál první třetinu a jedno střídání ve druhé, pak už jsme ho na ledě neviděli. Máme informace, že to bylo spíš z důvodu šetření sil. Můžete to potvrdit? Můžu. Děkuju. A když se ještě vrátíme k průběhu toho utkání, dalo by se říct, že ze strany soupeře tam třeba chvilkami byla až taková naivita, protože vy jste si v některých chvílích dělali až možná, co jste chtěli. Ne, abych se na to takhle nedíval, jako ten výsledek, i kdyby to bylo 15, tak je to pořád jeden bod v té sérii a pochopitelně, když to takhle uteče jim ten začátek, tak se tam nakupí chyby, ale my jsme taky dělali chyby, jo, takže ta první třetina byla jakoby nahoru dolů, akorát my jsme dávali góly z toho, no, asi jsme měli víc ještě víc šancí než oni. No. V noci tady byl u vašeho hotelu údajně ohňostroj, předznamenalo to dnešní zápas? To vůbec nevím. Říkal Adam Kubík v předzápasovém rozhovoru, tak dobrý, že jste to zaspal. Mrzí hodně ten inkasovaný gól v závěru, protože Adam Brýzgala mohl mít shoutout. Tak ono tolik střel tam nebylo dneska, jo, na něj, ale tak určitě by to bylo hezký pro něj. Jsme to říkali po druhé třetině, že by to bylo dobrý pro něj mít tu nulu. Přes 40 střel na bránu, ale asi se nedá říct, že by vám tam spadla i střela z parkoviště. Tak my jsme tam měli ještě asi 3 samostatné nájezdy, snad už i první třetině, který jsme nedali, takže všechno tam nespadlo, ale jsme spokojení s výsledkem. Vy hrajete 7-1, vedete 3-0 v sérii. Jak se postaráte o to, aby tým nebyl takzvaně na hrušce? My jsme to říkali už po druhé třetině, jako já myslím, že to všichni chápou. Možná byly tam nějaké lehkovážnější věci ke konci, když my jsme to nechtěli, ale já myslím, že vědí, o co jde.